Pan Odvárka je tady, dobrý večer. Tak se podíváme. Tohle mě zaujalo. Tohle v Praze dělají lidi, kteří nechtějí, aby je ten policejní skenovací systém načet kvůli pokutě, to tady jezdí auta s kamerou, tak zakrývají některý z těch čísel, ale všimněte si, že žádný z těch aut není neluxusní. Je zajímavý, že to je i na luxusních autech. Člověk si říká, když máš na takový auto, mohl bys mít i na parkování. No, tohle typický most ve Velké Meziříčí spadl dřív, než ho stihli zbořit. Oni ho chtěli testovat, co vydrží, on jim to ukázal sám. Tak, kvůli čekání na České poště jsem nezdobíhala vlak Českých drah. Naštěstí měl zpoždění. Začínám chápat ten systém. To je bravurní. A tady pan Soukup, Rybka muzika, když mě pustíš, splním ti tři přání. Chci moderovat všechny pořady na světě. Dobře, zabij mě. Tak, to by bylo všechno.